Krásný dobrý den, milí rodiče a milé děti. A dnešní dobrotu, kterou si dneska připravíme, je tortila, která je s tuňákem, tvarohem a zeleninou. Velice snadná, rychlá příprava, kterou zvládnou předškoláci a je vhodná jak na oběd lehký, tak i na svačinu. Takže i docela zajímavá svačina, kterou si můžou děti udělat do školy. Budeme k tomu potřebovat pár základních surovin, a to je tortila, tuňák, tvaroh, lučina a zelenina. A paprika, rajče, okurky, vemte si zeleninu, kterou máte rádi. A taky nějaký salát, tady máme zrovna třeba římský salát, můžete použít třeba i ledový salát. Trošku soli a bylinky použijeme, petrželku, pažitku a samozřejmě můžete si i doma pár bylinek vypěstovat, jako my jsme si tady vypěstovali, třeba ze řechu. Takže i to si tam můžete klidně přidat.